Honzo, nejrychlejší možný konec série. Ve všech čtyřech zápasech jsme byli lepším týmem. Je to zasloužený postup? Řekl bych, trošku bych tě upravil, ta série byla docela vyrovnaná, ty zápasy vždycky byly vyrovnaný, lámalo se to vlastně až do dneška o gól, takže pro Liberec možná krutý výsledek, ale my jsme za to strašně rádi. Doma se nám podařilo udolat oba dva zápasy, vždycky ven jedeš jako s tím, že aspoň jeden urvat, tam se to povedlo hned ten první, a tak dneska už jsme to chtěli ukončit. No. Měli jsme výborný vstup do zápasu, potom jsme trošku polevili, z čehož vyplynulo liberecký vyrovnání vlastně a něco jsme si k tomu v kabině řekli, pozměnili hru a dotáhli do vítězního konce a vlastně série. Vy jste s Formičem před playoff mluvili o tom, že jste si našli roli takových obranářů a specialistů na oslabení, podle těch nastřílených gólů to úplně nevypadá, tak sedlo vám to ve spolupráci vlastně s Janem? Jo, tak nějaký šance jsme měli už předtím. Včera, dneska jsme to dokázali přitelit v góly, takže jsme za to určitě rádi a chceme co nejvíc pomáhat týmu jako každý hráč, takže asi dál. Jo. Nálada v kabině byla skvělá, ty jsi vlastně poslechl od spoluhráčů i svůj slavný chorál gólový. Vím, že vlastně si předáváte puk pro nejlepšího hráče, Formič ho dal tobě, ty jsi mu ho vrátil, tak bylo takový spontánní trošku? Jo, 100%, tak to nešlo jinak, já jsem si to nemohl jako nechat. Míra připravil můj gól, pak vlastně myslím, že dával rozhodující a pak ještě do prázdní, takže jako to jsem si nemohl nechat jako pro sebe.